Takže zdravím lidi, já jsem ten natáčeč, ten kameraman nič. A tohle je? To je Madiček. Tady si má péro. Děkuji. Tak jo. My teď čekáme na Rachtačis. My tady počítáme, až půjdou, tak za nima poběžím a budeme natáčet. A budeme se jim málo spát. No, hele Kenny. Ono. Jestli je to, jo je to Kenny. Není to Kenny. Jaká Kenny? To je ten Kenny. A vím, ne? Čumě Rachtače, úplně se na ně těším. Počkej. Víš, jak si to užiju, víš to? Je to Kenny. Je to Kenny, šel někam s kýblem. Kýbl Kenny. My čekáme, až budou ty rachtáči. Už je slyšíme. To jsou rachtáči. Stůj ty bič. Že úplně dám s nima rozhovor, oni tady budou mít pauzu přes tu flouku. Yes. Hej, svagery. To je on, to je náš kámoš. Má svagery z čepičky. Jo no, Jo, to je hustej. jo. Víš to? Ale počkej kámo, úplně chci vidět, jak budou rachtat. Dorachtali, biči. Hej co, tam už tam nejsou bráky vykundy, si dáme tu pauzu předčasně. No už to je. Co to bylo? Chyba pauza. Ty píčo, to je řada. Trataři. Já to nevidím. Tam je špatný sluníčko. Čumě, a tam ty rachtači jsou teprve tam, ty král, to je skupina. Honza s Karlem, co bys čekal? Ty vole. Už jdou, dělej. Ty píčo, vůbec tady na mě neměli počkat, ne? Hoši, děláte to na hovno. Tak pojďte rachtači, ukažte se. Tady je nějaký biči, co neumí rachtačit. To jsou felas. Čau Filipe, co mi řekneš k tomu rachtání dnešním? Počkej, pojď proti sluníčku. Takže, 11:20, nedá se to prostě. Hele, můžu se zeptat, proč tam ty kokosy nešli s náma, jako. My jsme šli totiž dřív, tak jsme to vzali tou zadní cestou. Chodníkový baráků. My jsme mysleli, že to vemou tady ve prostřed, vzali to. Čau Matěj, jak se cítíš při prvním dní? Cítím se tak, že mám všude alergie a vytejká mi v oko. Vidím to, je to trapný. Čau Adame, jak tě to baví, ty tratare? Nech toho, mně to stačí. Hele, já se chci jenom zeptat, nemělo se čekat tamhle? A oni by se k vám připojili a neměli jste to jít všichni? No taky je trochu popožeňte. Ke straně, hej. My se tam vyrachtali dobře. Takže pohoda. Zítra tam na ně počkáme. Čumě. Zítra budeme pomalý všichni. Hele, jak vidím, tak to všichni ženou rychlým krokem, víš co? Hej, ale musím pojít dál, vole, ať můžeme natočit, jak to rozjedou tady, víš co? Lehni si na zem, ať to má ten záběr správný. Ne, to není ono, ty vole. Já na sebe seru, vole. To musím natočit, kámo. To půjde na... Pozor, auto, hej, ke straně, vole, auto, pičo. Cože, já jsem nebezprostý. Drž hubu. Mazej, dělej. Co ty smrde, vole? Tak. Na YouTubeku budeš. Kdo jsi? Kdo jsi? Karel Tumplák. Nezapomeň se učesat. Karelko, No běž se srovnat. Ukažte nám, jak se to dělá, kluci, my to kamerujeme. Už máš zase svačinu. Jdi tam, dělej. Máš pěknou rachtačku, Karle. Že bys tam šli, ty vole. Pozor, auto.
Já se tady o ně musím starat, ty vole. No, měli byste být rádi, hajzlové. Matěj je zvolený, koukni se mu No na tak stůjte, tady už byste měli rachtat, tady už byste měli rachtat. Hele, já do si přivstanu 6 ráno, abych je mohl natočit, ty vole. No, ty největší špekouné, vole, zalez do řady. Karel, je teplej. Už to balíme, ne? No. Jo, ne. Jar. Jasný.